vycítí, že on je neubrát, že jo. Hlavně pes, který ubrýš, ještě dítě není pes. Ale malej retriever. No jo, neprovokuj. Malej labrador. Nelej si na ní. Labrador ti dovolí na velkýho toho pokodava. Já jí spíš chci zebrat ten oboje. Jeho asi sundám radši, že jo. Pojď sem, pojď sem, Maja. A neuteče nás. Pojď. Ne, tak to tak stejně ji nedržíme, že jo? No, ona ještě... Tam bys mohla aspoň ten voudítku můžeš ještě šlápnout, že jo? Majo, tady jako, pojď. Ona je prostě... Já nevím, vždycky zatím doběhnu a ona se drží. No, to je zázrak.